A ředitelka živého Betlému, co poví? Jak se vydařilo? Vydařilo se výborně. Malé děti byly úžasné, zahráli to krásně, všichni to dobře zaspívali, lidi se pobavili, tak to vyšlo jak každý rok krásně. Příští rok to bude zas? Doufám, že jo. Jak děti budou chtět hrát, tak určitě jo. A chtěli letos hrát? Chtěli Nebo samostatně je nutit? Ne, chtěli letos hrát právě ti malí. Ti malí do toho byli úplně zapálení, takže ti byli nejlepší. Já si myslím, že se to podařilo na jedničku, že to mělo pěknou režii a že to bylo opravdu pěkné. Já myslím, že kdyby děcka nechtěli, tak by to nebylo takové, jak to bylo. Ale oni do toho dali všechno a bylo to úžasné. Takže díky. Taky děkuji. Dobré to bylo, akorát trochu stresující. No? A co vás stresovalo? Ten kouš? Ne, přípravy. A dělat ty kulisy a všechno takové. Aby se to povedlo hlavně. Ale bylo to pěkné, takže jsme rádi. A co se nepodařilo, nebo co bylo nejhorší? Všechno se podařilo, byli jsme šikovní všichni. Jo. Takže moc děkujeme. Děkujeme. Tak co povíte, koledy nemusíte zpívat? Koledy už jsme zpívali, ty jsi tu nebyl, no, to je chyba, no, teď už pijem. Jak se vám to líbilo? Jak krásné, jak každý rok, letos pěknější. Protože to zázemí určitě bylo lepší, no, tak říkám, že potřebuje tam navést pár tater hlíny, aby to bylo vyšší. Ne, ještě kdyby to zábradlí se dalo tady z druhé strany toho chodníku. Když nebyli by ti lidi tak blízko toho, už by viděli všichni ostatní. No. Ale tak je to jako, ale je to výborné, no. Ale co kdyby bylo blato? No, tak to už by bylo horší. Snad by to bylo dobré. Já nic chytrého nebudu vykázat. Lesknu se ti brýle. No, to má si silné světlo na tom. Popelníky. Tak je to. Pěkně se to udělali, musíme povědět. No já jsem ten poslední, já jsem ten jenom do počtu. To je tvoja družina tady, všecko je jako, takže... VPP počínaje, že? To je tvoja družina. VPPčka byly letos špičkové, všetci. Jako... Co povíš? Pověz něco rozumného, oni nem kecajou. Já nevím, co bych řekl. Už tam to už to nenavykládáš. No právě, mně se to líbilo, to stačí. Ty malé děcka byly špičkové. Co říkali? Povězte něco. Máme zrovna rodinnou hádku. Ale smějte se přitom, to je slavá hádka. Nemáte hrnce po ruce. No. Co bys chtěl vědět, Josef? Jsi krásně žlutučky, růžoučky od toho světla. Teďka bych tě mohl popřát ještě pěkné, požehnané, klidné svátky vánoční. Děkuju. Tak. Jak se ti to dneska líbilo? Dobře. A jak se ti zpívalo? Dobře. Takže něco pověz třeba k tomu, jak to bylo v té školičce, jestli... Dobré. Jestli moc cvičit. Vyráběme. Ano. Nechci nic. Já nemluvím. Já neumím mluvit. Toto ne, toto. Já přijdu možná na koncert. Jak se vám hrálo? Perfektně. Já bych ještě k tomu... Perfektně, ale akorát šoferři to mají těžké, no. Jde o jeden. Pojďme, Víčko, jo? Já bych to ještě řekl, dodal bych tomu, že Eliška si to zvládli to dneska dobře, děcka to velice pěkně zahráli, Skvola zaspívala, muzikanti zahráli samozřejmě také pěkně a dlouho vydrželi hrát, takže to přispělo k dnešní sváteční atmosféře. Pořálka. Ožírko. Veselý zbytek Vánoce. Tak předečně, zítra ahojte, jo? Veselé Vánoce. Tak co poví organizátoři? Ještě s tebou tak jsme rádi, že nám to vyšlo, že přišlo hodně lidí a že se to líbilo. Eliška je šikovná. Jak jsem nevěřila, že jsem to dala dohromady. Nakonec je. Dobré to je. Obec nás určitě podpoří ještě. Co budete potřebovat, co vám na očích uvidíme, co vám uděláme.
jsou se